Tak hoši, včera jsme těch schodů měli málo. Ups. Tak to tam pustíme zas dneska, vole, jak to tam, vole. Já jenom v krátkosti na takovej úvod za jízdy, snad to bude slyšet. A máme po závodě, včera jsme přijeli večer s těch Rudimi, to video už tam bude, a regenerace dobrá, tak hned kamoš ráno, kolik je 9 hodin, že za 4 hodiny na základně Rychlebských stezek, jo, tak předtím samozřejmě rozcvička a tak, a jdu to trochu vyjet, neboli takzvaně nějakou vytrvalost, on jede ten etapák v Itálii, takže už si dává nějakou vytrvalost na tom, nějaký 3 hodiny na bajku, já si dám tak 2, a no a to je tak všechno, no. Něco pojezdíme, asi ve dvou dáme Černý potok a tak, tak s toho udělám nějaký krátký video, a že to bude trošku ve švunku, a uvidíme, co z toho vznikne. Pustíme tam, co se tam vejde zase. Včera to bylo náročný, no, v tom vedru. Tady je teď ráno krásných 18 stupňů, jo, to je úplně jiný level. Počkej, já musím řadit, ty brďo. A to je dobrá ta elektrika. Krásných 18 stupňů je takový, tady máme vodu, ty lesy, od toho je takový vlaho, chladněji. Teď to oceníme, no, ale v zimě se z toho můžeme posrat, ale se dělat. No, mám kamaráda, ten, co tam byl s náma včera v těch Rudimi, co mi vlastně na to nalákal. Říkám, tak co, Michal, co plánuješ? No, tak jeho režim je, že začíná zimu, teda podzim Kyprem, a pak říká, no, potom nějaká taložka, Malorka, jaký Španělsko ještě tam dole, no a do jara, pak uvidím. Hoši, to se říká svobodný člověk, tyjo. My to máme jinak, no. No nic, já nebudu kecat, já musím balit za ním, on už mě tam čeká. Takže, jdem na to, jo? Čau. Tak jedem zas po hrázi. Dobrý, jo. Tak někdo uvidí moje kolo, tak řekne, že jsou pěkný hovado, že se o to nestarám, že my jak jsme včera přijeli, že tak to už se ti nechce, ty brdy, jsme vylezli kolí o půl deváté z auta, takže vytaháš věcí to, nějaká ještě jídlo, tyho, že jsme byli hladoví, tyho, jsem spálil přes 3000 kalorií, tyho. Sice na kápežetku měli jahodový knedle, ale to nestačilo, ale super, paráda, a kolo jako dobrý, že jo, já jsem jenom vyčistil pohon, trošku přemázal řetěz, a jinak to mám zajebaný od toho blata včera tam, tam nemá to dneska cenu, protože Bůh ví, kde pojedem, tak to, ty vole, to bylo vyrytý zase od vody, včera jsem letěl do těch, do toho, do těch šípků, ty vole, nebo co to bylo. Ah, no, kam nemá to cenu to udělat, udělám to dneska. A nebo víš, jak se říká, voda kolu škodí, vole, teď to bejt, ono to opadá. Hlavně, ať jsou čistý převety, vidlice, všechno, co se hýbe, a řetěz a převody, a je to dobrý. Hoši, tady je krásný vzduch, tyjo. Jděte do Jeseníku.
My co pojezdíme, ty vole, dokud to na podzim tady bude úplně luxusálně. Letos to cítím kostek. Když byl chladnej ten, jak byl chladnej srpen z začátku, tak to většinou bývá luxusní podzim. A žuňk, voda teče všude, tady pršelo bouřky, ty vole. A dobrý. Tak, pičí. To je nejlíp, to vyřešila moje Iva, jo. Ta vzala, říkala, na kolo se ti můžu, víš co? A vzala máti a jela do Losin do termálu. Říkala, já se tam vyvalím na dečmena, chopím si nealkoholický škopek a budu vzpomínat, jak jsem včera šlapal na ty kopce. Rozumná holka. Vím, že já to říkám furt dokola, jo, ale ono to není, že to, ale to je takový počasí luxusní. Tam dole včera chrudím vedro, to dusno. Prostě prasárna, ale tady to teplo je jiný. Tady se ti fakt líp dýchá, z těch lesů jde furt vlhko. A protože to známe, že ten čas je tady velice krátkej, takový odle počasí, tak si ho prostě užíváš naplno. Nebo jinak řečeno, jak já říkám, co se do tebe vejde. Protože to aj odložíš nějaký povinnosti. Řekneš si, práce nemá nožičky, vole, ta mrcha nezdrhne. A prostě jdeš radši do tohohle, no. Protože jak to pak přijde, vole, tak to je... To je jiná liga už, no. Ale... Tak, tady zvučíme kolem Hínka dolů. To znáte, už jsem měl moc krát navrch. A to je dobře. Tady jsou lidi závislí na turistech. Děcka už tady řádí. Tady, není tady. Koho číháš? Čau, Patrika, víš? On říkal, že jede přes superfločko z Jesu. Kolik máš? Máš hodinky? Mám. Kolik je? 9:20. No, já jsem mu říkal ve čtvrt, no. Tady teď trošku detailně. Jak už ty malý pakátlí lítaj. Ups. S tím nemažou. Hele. Nádhera, borci. Tady se naučej, ty jo, dobře. Flopenky, skoky. Jinak se tady na rychle běh dělají i kurzy, kdybyste chtěli, ale to asi víte, to se dá zjistit pro děcka. Tady je to ještě pro ty mrňata. A tam je to úplně promrňata s odrážedlama. Hele, dívej. Dobře. Luxus. Jo, a ten skáče, dívej. Hop. Dobrý. Tak. Už jsme se sešli. A jeden černý potok. Tohle ty kanoši k sobě nějak inklinujou, já jsem včera tam dojel jednoho borca a on tak jel a jeho ten kanon nejel nějak. Já říkám, co ti to dělá, ty vole, a on, já nevím, já říkám, no ale já vím, a on co? Říkám, máš horní ložisko na stavbě v prdeli. No, tak šel, až přijel, a my jsme jeli celý závod spolu, ty jo, dobrý kluk takovej. Mám v Brně firmu v Tuřanech taky. Vojkerský potěr, pomalu. Čau. Kurva, jak mi to včera nestačilo, tyho.
čo, pěkný koryta, ty vole. Pojedem normálně, vole, já vím, že máš po závodě. No jasný, no vole, tak se nedíš. Dík. Hops, hops, moje oblíbené místo. Hlavně nezahučí do potoka. Wow, prdele, vždycky tady chytím. Ty vole, máš ty jiný kalhoty než cyklostár, vole? No. Jede Wiesnerál. 20 důl jak prase s baterkou, vole. Pohádka z mechu a kapradí, tyho. Ty vole. Domečky. Převodníky. No právě, proto to. Jeden kolem Balnea, jo? No ty vole. Hele, tak čau. Dar. Příští sobotu jdeš do Malenice. Příští sobotu, jestli, no, jo, to už je. Takže příští sobota, podle mě. Já, dívej, já takhle neplánuju, to se domluvíme. Máme si vědět. A ty jedeš co? Asi do toho Hostýnska, jako tu rusaskou 50, se slíbil zvuk, tam pokecáme. Když to bude nějaký to, tak třeba pojedu s tebou, já nevím. Máme si vědět. Dobrý, čus. Zatím čau, já jsem už třeba v Brně, že ten... Jo, jo. Dobrý, zdar. No. Tak jsme se rozloučili. Kamoš už musel jet za rodinou. Dali jsme nějakých přes 40 kiláků, nějakých 1200 výstup.
jako po tom včerejšku, po tom závodě je to paráda. Já nevím, jak to máte vy, ale já vždycky po rejsu, po závodě si strašně, nebo se snažím prostě jít na kolo, protože já jak to nechám stuhnout, ty vole, tak jsou pak stuhlej pomalu do střed. Hele, děcka, já mám takový nápad. Jako, si vám to nebude vadit, bo komu to nebude vadit, tak zkuste napsat dolů do komentářů třeba, jak to máte vy, třeba po závodě nebo po nějakým delším švihu náročnějším, třeba jakou děláte regeneré, jo, abyste mohli, jestli jezdíte druhý den a tak, jaký jsou zkušenosti, jo, protože je jasný, že člověk se musí vyspat, dobře doplnit, že? Protože kdo jezdí hodně, tak v podstatě, já říkám, v podstatě my jsme furt v dluhu, v deficitu, furt člověk musí doplňovat. Ale nějaká taková regenerace na mě třeba perfektně funguje. Fakt dobrý jídlo. Včera po tom závodě moje žena odšťavnila mrkev s celerem, že celer to je vynikající zdroj draslíku. Nevím, kdo to znáte, když jsou vedra, tak si dát skleničku celeru a mnohem líp to snášíte. A trošku malinko zázvoru, pár kapek citronu, já to někdy naředím trochu s vodou. A super. No a pak další věc, co funguje, tak je vodpenka. Ty brďo, ale jak se to jmenuje? Recovery nebo něco takové, nebo... Něco takové, jakože... regenerační drink. To teda musím říct, že fakt taky super. Že se cítím potom velice dobře druhý den. No a protahovačka, jo, normálně protáhnout roller, rozválcovat nohy, záda, ruce, to jako si bez toho neumím představit. Jako ono je jasný, že to je uměrně věku, jo, mladí borci to neřešej, tyhle, ty na to hopnou a jedou, ale my staří kmeti, ty vole, já kdybych se neprotáhl, tak se nenasnídám, ty. Jsem říkal kamošovi, že už ty birely a to, já už to mám plný zuby, ty, protože já už jako chlupili teď birely, už z toho cukru bylo blbě. Tak nějak to kafe taky, já nejsem moc kafovej, třeba mě dělá i v létě. Dobře, třeba teď přijedu na základnu, tak si dám, jo, zelený čaj. Teplo, neteplo, to funguje. No tak, furt nekecám, já jenom. Zkuste něco. Třeba se něco přiučím. A přiučíme navzájem. Ale co? Jsme lidi. Pojďme si poradit. Jo. Tak já jedu už, jo, já funím. Devorubec. A ještě hledí do telefona, vole, tak já nevím teda, já bych tě předjel, kámo, ale mě zajedeš, vole. Posa za dveřma. Co s tebou, borče, vole, mi to spadne za krk, ne? Nechce se mě tam spat, vole, vedle něho, mám bobky. Ale kdyby to šlo, ne, co? Hej, more, vole, jedu. Dobrý. Přežil jsem to, vole. Měl jet. Dík. Děkuju. No,
pozor, jo? Dobrý, jeď, v pohodě. Já jsem tě chtěl obět, víš? Hop, hop, hop. Chci jít zítra do fitka, jo. Vím, co tam budu dělat. Chci vařit kafe. Já nevím, co ta kamera s optikou na tohle říká, jestli je to vidět. Jo, ale to má, co si pamatuju, nějakých 18 plus sklon. Jo. Takže, ale pak už je to jenom z kopce. Takže jdem na to. Vole, neuvěříš, neuvěříš, že tady jede auto zase. Co? Ne, dobrý, dík. Máme odježděno. Člověče, ani vím, že jsem nastoupal nějakých 1300, 1200, 1300, tak nějak, no, 65 kiláků. Už v podstatě na vzdálenost včerejší závod, ale to nevadí. Jak jsem říkal, už jsem v podstatě všechno řekl v tom videu. Takže jenom takovej zase, to byl měl takovej vstup do toho, jak my tak nějak si jezdíme, nebo to tady organizujeme, se domluvíme, rámeňováváme tady takovýhle švihy. Kdybyste se chtěl někdo připojit, když tady budete, nebo něco, něco, jo, stačí prostě nějak navážen kontakt a můžeme se domluvit partia. Jak já to opakuju furt, já vás tady potahám, já to fakt, a i s tím kamošem, to se vám bude líbit. No a co, no, tak udělám z toho něco krátkého, kdybyste něco chtěli vědět. Jak tam mám tu výzvu na to, na tu regeneračku, tak v tom videu, tak budu rád, když na to zareagujete, jo? Víte co, jak říkal Verich, že jo? Ten umí tohle, ten zas tohle a všichni dohromady, že? Uděláme moc. Takže třeba někdo to má, někdo v utajení, má strach, že někomu bych chtěl někomu něco. Jako proč? Já vždycky, jako my, co jsme se narodili dřív, bychom měli tak nějak nějakou tu zkušenost zase předávat, že jo, proč ne? Už víme, co je blbý, ale oni nás stejně zase ty mladí neposlouchají, no tak to je těžký, no já vím. Ach jo, to jsou zase, jo, to já zmelu. Takže lidi, já jdu dokrmit to, kalorie, protože jsme zase něco vypálili, spálili. Není toho málo. A je fakt vedro, všude jsou, lomy jsou obležený lidma, není se čemu divit. Jo, všichni prostě vegetí, takže užívejte taky a jezděte bezpečně, jo, a díky za odběr, když se vám to bude líbit, když budete chtít, no, třeba do toho nemůžeme nikoho nutit, ale nechci to pořád opakovat furt dokola, že jsme za to rádi. Tak se mějte a zase, já se ozvu, nebojte, zase něco vymyslíme, nějakou prasárnu. Čaute. Yeah.